Budeme se obracet i na lidi, kterým budeme poskytovat informace o tom, jak za poslední 6 let rozhodovali senátoři, kteří jdou teďka do senátních voleb. To už jsme zpracovali takové profily těch lidí, co dostal, jak byl informován, jak reagoval, a jak pak konal, jestli nebo... něco dělal nebo nedělal a jak hlasoval. Jo, jak hlasoval, máte hned. Problém je, že ti lidi nemají čas před těma jakýmakoliv volbama pitvat 6 roků práce toho senátora. My jsme udělali takový lakmusový papírek, jako ukázkový příklad. Když ten člověk takhle reagoval o vodě, jak bude reagovat o plynu elektřině, je velmi pravděpodobné, že stejně. To znamená, tady máte, podívejte se rychle, jak ten člověk hlasoval pro přijetí toho vyšetření, pro to, aby se ty peníze zaceklily, nebo proti. Nebo se zdržel. Jo? A pak se rozhodovat, jak budeme volit. A kde tak volbám, no tak do Senátu a do těchto institucí by měli přijít odvážní lidi. A ten člověk, který hlasuje proti, není odvážný, ten, co se zdrží, není odvážný. Je odvážný je ten, kdo ví, že to je průser a že to je třeba řešit. A přesto, že strana říká něco, tak on hlasuje prostě pojďme to řešit. A nebo není v tom Senátu, kandiduje tam a říká pojďme to řešit. Je to nějaký veřejný závazek, jasně řečený předem, zeptejme se těch lidí rovnou, jak chceš můj hlas, já ti ho dám, ale řekni mi, jak to má být. Neodpovíš, nevolitelný. Odpovíš blbost, nevolitelný. Je to, a můžete si to překlopit i do těch jiných odvětví, že? Není to jenom o té vodě, jo? Ta voda je hodně důležitá, ale vlastně, když budete chtít potom člověku, aby řešil školství, on vám řekne, já tomu nerozumím, tak proč chce být senát? Protože že je odborník jenom na zemědělství, ale v Senátu nebude přijímat zákony jenom o zemědělství. Bude přijímat zákony o zdravotnictví, o leta. To znamená, on musí mít přehled, nadhled a musí být schopen tu svou zkušenost, kterou má v daném oboru, nikdo není odborník na všechno, přenášet i do těch dalších. A když řekne, že to nebude řešit, protože tomu nerozumí, tak je pro mě taky nevolitelný. V tom případě je lepší, když ten odborník zůstane na té úrovni odborné ve svém oboru a komunikuje s ministerstvem, ale ne ať tvoří legislativu pro dalších 20 oborů, které prostě bude 100% řešit, nebo 100 oborů, já nevím, jo.